Ahoj, já bych ti dneska chtěla ukázat, co za hrůzy se děje za dveřma velkých vlasových továren, hlavně v Asii, a proč vlastně se občas někomu stane, že si na českém e-shopu koupí nějaký blondětej cop, o kterým po pár dnech nošení zjistí, že vůbec nedrží a že ten cop je vlastně úplně na vyhození. Tak, vlastně v Číně a různě po Asii, tak se z takovýchhle typických asijských vlasů, které jsou rovný, černý, tak se vyrábí toto. Jo, oni to vlastně udělají tak, že to zesvětlí o 10 hloubek tónu. Nedej bože, když je ten cop ještě předtím barvený. A potom zesvětlení, tak to ještě trvalý. A z tohohle by každému kadeřníkovi vstaly vlasy hrůzou, protože to je proces, který žádný vlas nepřežije. No a nejhorší na tom je, že oni to umí teda strašně dobře zamaskovat a vlastně, když vidíte ten cop třeba na fotce nebo i když si na něho šáhnete, tak to nepoznáte. No a my na to máme samozřejmě metody, jak si tady tohleto ověřit, takže kdyby vás to zajímalo tady tohle, tak nám napište a my vám o tom natočíme video.